Vážené studentky, vážení studente, dovolte, abych vás seznámila s výsledky dnešní vaší maturitní zkoušky. Petr Kašperides z anglického jazyka 29 z 39, z chemie výborně, z českého jazyka 27 z 28, z biologie dobře. Kristina Tišlarová z anglického jazyka 38 z 39, z chemie výborně, z češtiny 28 z 28 a z biologie výborně. Markéta Kubíková z anglického jazyka 36 z 39, z chemie výborně, z českého jazyka 28 z 28 a z fyziky výborně. Erika Rybková z ruského jazyka 28 z 39, z chemie výborně, z českého jazyka 26 z 28 a z biologie kvalitativní. Barbora Jarovská z českého jazyka 28 z 28, z ruského jazyka výborně a z anglického jazyka výborně. Iva Kufová, český jazyk 28 z 28, ruský jazyk výborně a biologie výborně. Jana Sikorová, český jazyk 24 z 28, ruský jazyk kvalitivně a biologie dostatečně. Tímto bych vám chtěla velmi srdečně poblahopřát úspěšnému složení této části maturitní zkoušky.